Minimalismus vládne světu. A tak vás vítám u dalšího dílu Koťáka Kuchtíka, který na první pohled vypadá minimalisticky. Ale to je z minimalismu vše. Jdeme dělat burgery, které budou tak strašně nabitý, že kdybyste si je měli naklikat, tak je budete klikat... No budete klikat strašně dlouho, protože těch skvělých ingrediencí tam bude opravdu řacha. Jak už jste možná zaregistrovali v předchozích dílech, tato série je především o hamburgerech. My víme, co děláme, protože podle průzkumu veřejného mínění hamburger zatím nikdy nikoho nesklamal. Vajíčka, slanina, cheddar, ledový salát, už to nebaví. Housky, sůl, pepř, olej. Ne, Kubo, tam něco chybí, ty jsi zapomněl přece na dvouručák. Maso, které je připravené rovnou na grill, ano, skutečně se jmenuje dvouručák. My teda ten recept ale ještě vylepšíme o další ingredienci, a to jsou cibulové kroužky. Na cibulové kroužky potřebujete cibuli, mouku, vajíčko, olej a pěkně z prutka to tam prásknete. Dvouručák je připravený, není potřeba ho jakýmkoliv způsobem upravovat, maximálně do něj trošičku udělejte důlek, aby se vám více prohřál. Tak, jdeme na to. Tak. 7 minut z jedné strany, 7 minut z druhé strany. Otáčíme burger. A tohle je 7 minut do konce receptu. Takže 7 minut z jedné strany, 7 minut z druhé strany a přesně v těchto 7 minutách to už mám prostě najetý. Si dáme na tuhletu část malinko oleje a jdeme dát do hry slaninu. V tuto chvíli už dvouručák grillujeme z druhé strany přibližně 2-3 minutky, před náma jsou další 2-3 minuty, což znamená, že to je ideální situace na to, abychom rozklepli dvě vajíčka a ty dvě vejce musíme trefit mezi ty dvě slaniny, protože když to dopadne tak, jak já bych chtěl, prosím, ať to dopadne tak, jak já bych chtěl, tak to vezmeme potom najednou a vložíme to už do těch připravených domácích housek, jo? Tak. Ten bílek by nám to mohl spojit. Zatím to vypadá dobře. Poslední 2 minuty receptu přidáváme cheddar a něco málo na odlehčení bude ledovej salát. My využijeme každou část kontaktního grilu, takže úplně závěrem přidáváme spodní část bulek. Ještě minutka, vypínám grill, nechám to dojít a půjdeme servírovat. K tomu salátu. Někdo má rád velký kousky salátu, což znamená, že by vás možná lákalo tam ten salát a takhle. No ale nejsme králíci z klobouku, aby jsme to jedli tímhletím způsobem. My si ten salát takhle hezky lehce rozjemníme. Bereme spodní část houstiček, barbecue omáčku. Mohli jsme udělat domácí, ale to se nám fakt nechtělo, takže jsme si ji koupili. Ledový salát takhle rozvrstvíme na spodek. Přidáváme cibulové kroužky. Raz, dva. Raz, dva. Vememe hlavního hrdinu. Tak, dáváme ho na burger. Tak, teďka mi držte palce, pokud jsme to udělali dobře a hezky jsme to tady navlhčili, tak by to mělo jít samo od sebe. Ano. Bác! Bang! Woo! No a hleďte tu krásu! Tak tohle to byl další burger. Děkujeme dvouručáku, který zastal tu největší část práce. A já musím říct, že kohokoliv jsme měli možnost pohostit tímhletím burgerem, tak jsme nesklamali. A věřím, že vy tyhle ty recepty dokážete ještě vyšperkovat třeba o trochu víc. Tak hodně zdaru u vašeho kuchařského umění a při sledování Koťáka Kuchtíka zase brzy na viděnou. 'Cause I'm pretty sure I'm pretty